Ahoj, máme před sebou další lekci problémových partií. Jako vždy pojedeme zahřátí, blok nahoře, blok dole a protažení. Jsme v půze na místě. A malinko dál od tebe. Povolbě ruce prsty. Drží ještě, ale jdeme jenom side to side. Pokolo kolena. A na druhou. Drží ještě. A pojďme trošičku níž. Dolů. Uvolni ta kolena, spevni záda. Znovu uvolně nahoře. Jedna, druhá. Pojď níž. Teď. Nahoru. Hop. Hop.
A co? Ještě dvojka. Drž. Pojď na levo. Dáte toho hlubičku. Pojďme na to, ještě drž. Hop.
vidíš? Ulejvávám sebe. A blíž. Ještě buď pravou. Hop. Blíž. Špič. A leva. Hop. Blíž. Špič. Ještě buď pravou. Hop. A. Jdu leva. Hop. A. Ještě buďme vpravo. Hop. Volevo. No a my se zvedneme. A budeme jenom kolena nahoru. Jedna. Druhá. Dáme si pár dech. A zkusím se kolenou do jedný ruku. Drž ještě. Hop. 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 Čtyř. Tři. Zkusím se nožit, paže upaž. A lehce. Klobytoš. Ještě drž. Tak, ještě sádneš. Páček k noze. Dotkne se. Dotkne. Drž ještě. Čtyř. Tři. Kolena paže před. Ještě levá, hop, a pravá, hop, pravá noha víc.
tři, poslední dva, sto a pojďte levou ruku na zem, jenom si ji přitáhnout pravou nohou zpětně za rád. Můžeme si opět nechat buď tu ruku na noze nebo v bok, nebo si ji může dát i v cíle, ramena necháš dole. Budeš držet pěkně potyčné rukou ke spodní nohy a půjdeme jenom špičku dopředu a zpátky. Jdeme na to, jenom špička a vzad. Dávka na pohyb vzad, zkuste jenom tu nohu, pěkně malinkatej pohyb. Drž ještě, hop, vera. Dva, no a my si dáme do přitahování kolenek k ruku, jenom přitáhnu a vrát. Volně dýcháš. Pojď ještě čtyřku, čtyři. Přila, když tu zvládneš, dáš k tomu opět tu kolenku, ke dvě kolenku. Yeah.
zní. Volně dýchej. Vrať zpátky. Zatlač levou dlaní do země, pravé koleno do země. Stop. Vytáhni pravou ruku levou nohu. Připrav se, jdeme tu stejnou sérii. Noha ruka nahoru. Pojď. Vzpět. Vrať. Ideálně utáhni svou ruku do země. Pojď ještě 8. Na střed.
mají rodinný diplomata, ale bakáč je pro mě zále. Pojďte si jinak náhodou nad sebou, nevadí, jo? Pojď ještě čtyři, dva a jdeme vzhůru. Pojď. Zkus trošičku níž. Hop. Opět nahoru. Hop. A dolů. Hop. Povol. Si dáni. Povol si hlavu. Sedneme se s nohama před sebou, dlaně si dám pod stehna, povolím si trošičku lokty, nechám natažené nohy, když to půjde. Prale k hrudníku a s výdechem pojď jenom lehce do kulatý zad. Povol a trošičku se slez dolů. Uvolni mi trošku toho ten hrudník, nohy je hezky rovné. Vrať se zpátky, nadechni a ještě jednou s výdechem pěkně dolů. Roluj. Drž, pomaličku se zvedej zpátky a až budeš nahoře, tak mi jenom volně ukrož pravou nohu. Levou pokyčí, dlaně na ní a levou se tak ní naplní. Nejdu se na střed, ale jdu malinko bokem. Záda mám tentokrát rovná hlavu lehce nahoře a jenom to držím. Pomaličku se narovnám, přitáhnu si nohu nahoru a jdu jenom hodí. Na jednu stranu kroužek a to stejné i na druhou. Jednu a druhou.
poslední chvíle před námi, takže ještě čtyři. Tak, malinko zastavíme a jenom hlavu schnu k pravému rameni. Vrať zpátky a k levému. Vrať zpátky, brada k hrudníku. Chvíličku ji tam necháme. Srovnáme nahoru. Vždycky se posadím a jenom ramena srovnám. Nahoru kroužek, dozadu kroužek. Ještě pojď dvakrát. Pomaličku zastav do rovnej. No a dnešní lekce je za námi a já se těším příště. Ahoj!